vám přečetl dnešní povolání občanského fóra. Československo se po 20 letech ocitlo opět na historické křižovatce dík lidovému hnutí, k němuž se rychle připojují všechny generace a vrstvy obyvatelstva i většina dosud existujících společenských organizací. Nemáte ty Židy! Nemáte ty Židy! Ty tady všetky makali jak pitomci na ty pěší zóně. Rozumíš? Ty zatím a ty a tvý podobný, to zatím stočili jenom mláty držkama. Přechodně bydlím v Žlabině 19, Praha 10, Malešice. Z toho budu věci nudné skorčí. Ne, vystávej. Máme toho dost! Máme toho dost! Máme toho dost! Máme toho dost! Ale jistě, tady máš kabát a škůla. Dobrá. Tak proč to neděláš teďka? Cože? To tady děláš teda? My jsme proti fašistům bojovali. Za socialismu jsme otec byl zastřelen za to. Němčema, já byl ve 14. koncentráka. Jo? Nepřijede, kurva, jako provokatéra aspoň, děda. On se nezvedne, jestli mu pomáhá zvedat, on se chce zvednout. Jeby se vy teď dělat divadlo, proč? Pojď, ty pomůžeme zvednout. Moment, já si to tady zvíte, můj majitek velký.
Stanoviska charty 77 k posledním událostem v Praze. 17. listopadu v odpoledních a večerních hodinách byla Praha svědkem nejmohutnější demonstrace za posledních 20 let. Veřejné shromáždění, které u příležitosti 50. výročí protinacistických bouří v Praze a smrti Jana Opletala, svolali studenti pražských vysokých škol, pak v průvodu pokračovalo masovou politickou demonstrací, již se dle střízlivých odhadů zúčastnilo nejméně 50 tisíc lidí. Přesvědčíme všechny samozřejmě, zase některý odjedou jako na venkov, Praha to řeknu, nebo já nevím co. Já jsem si představil takhle, na tom příslušném místě, kde řekneme, co se stalo, co bylo teda splněno a co všechno nebylo splněno, a to všechno nesplněné, pokud možno tajmujeme k tomu 10. prosinci, že jo, po této pasáži by byla to, co má být. A nakonec ta eventualita, ty krátké generální stávky příští pondělí. Já osobně už skončím tím, bych pouze navrhoval termín někde na bázi té stávkové pohotovosti. Je to sen, který teďko prožíváme. Ještě před týdnem jsme diskutovali o tom, jak dlouho to tady u nás bude trvat. Teď to začalo. Ta revoluční atmosféra těch posledních dnů je nesmírně vyčerpávající. A jako každá revoluce je provázena nesmírnou množství improvizací, zmatku a podobně. A já jsem milovník pořádku, jo. Mě to trošku vyčerpává. Jsem dělal stávku a účastnil jsem se převratu, protože jsem měl nějaký ideály. A protože jsem myslel, že končí jeden nemravný, nelidský, zločinný režim a že prostě k tomu konci musí přijít zúčtování a potrestání viníků a prostě musí přijít katarze a oni se musíme přičinit. A věřil jsem a doufal, že to budou ty elity, které pro nás reprezentoval Havel. A podle litéry paragraf Šabla teď dumej o právu Havlíčku Havle. A podle litéry paragraf Šabla teď dumej o právu Havlíčku Havle. Thank you.
jste slušný. No, jsem se někam pokrobit, ty vole, tak on mi tady zamky normálně. Pěkně, nevám. Udělal sváně, ten sobrán. Udělal sváně, ale jsem uskrytoval čepici. No, já říkám, že jsem čepici všichni. To je takový parchanti. Když jsem to oběhl těma uličkama, protože všude to bylo zašpérovaný, jo, tak v podstatě už ty těžkohoděnci se dali do pochodu. Takže já jsem nedostal nakládačku, díval jsem se na to z nějakého koše se, a viděl jsem tu hrůzu jakoby zvenčí. Jak se stlačovala, tak vznikla panika, lidi křičeli, že jo, teď se to jako smíkalo doprava, doleva, že lidi po sobě šlapali a roztrhli nás se spolužákama a já, mě prostě v tom davu mě zuli botu. A říkala jsem si, a dost, jako teď to začne být nepříjemný, tak jsem se byla docela vepřed, já nevím, říkala nějaká sedmá řada, já jsem právě šla k těm štítům a říkám, hele, postane, že jo, a oni říkali, nepustíme, přišla si, tak budeš bita. No a slyšel to nějaký velitel a prostě si tam takhle šáh, vytáhl si mě ven a zahák si mě a vyvedl mě přes to už vyklizené prostranství, kde bylo naseto prostě různý bot a baťušku a i spodní prádlo tam bylo opravdu. Já jsem se divila, protože jsem si mají oblečení a bylo zima. Říká, jako koho tam svíkali. A moc jsem o tom nepřemýšlela, ale vím, že jsme šli, on mě vzal jako na chodník, na ten pravej, směrem k Máji, a šli jsme kolem těla, který bylo zabalený ve vlajce. Jsem si říkala, fíha, jako, kde se to tady vzalo tak rychle. Ale bylo tam prostě tělo zabalené ve vlajce a leželo u té čelmy, nebo ty kavárny, co tam dneska je, kde se prodává ten čaj. No a mě odvedl za roh k Máji a k metru a řekla, zdrhej, už se nevrací. Tak jsem šla na posledu domů. Připojujeme se k výzvě studentů ze dne 18.11.89, ve které vyslovují požadavek na vytvoření zvláštní vládní komise, která vyšetří tento brutální zákrok. Jejich požadavek plně podporujeme a obracíme se na všechna československá divadla. Vyzýváme vás, abychom se připojili k týdenní protestní stávce studentů tím, že v tyto dny místo naplánovaných představení přečteme naše stanovisko k těmto událostem a nabídneme divadelní prostory k široké veřejné diskuzi. Jsem netušil, že se něco semele právě. Kdybych to tušil, tak bych tu byl. Já jsem přijel těsně předtím ze světa a byl jsem úplně bez peněz. Takže jsem jel na týden si vydělat nějaký peníze na jakousi geologickou brigádu. Na Šumavu. Na Šumavu.
samozřejmě chvíle, kdy padá ústřední výbor Jakešův, pátek 24. listopadu 89 večerní zprávy a je vidět, jak to jedno jméno za druhým mizí, tak to byla veliká euforie. To bylo jasný, že v té chvíli se změnil ten poměr sil a energie a že od té chvíli vlastně oni už začnou ustupovat a taky skutečně jenom ustupovali, až bych řekl, že utíkali. Pan Alexandr Dubček. Zástupce studentů Igor Paul. A pokud jsem se vyjadřil, tak se vyjadřujem podpore občanských iniciativ, které aj vyjadřujem svoji prehlásku. Promluvil Miloš Jakeš. Který sdělil, že všichni členové předsednictva UVKSČ a sekretariátu UVKSČ dávají své funkce k dispozici. Pamatuješ, jak nás jako vozili zadarmo taxikáři. To je nemyslitelná věc, jako v jakýkoliv jiným čase. Protože jakoby všichni měli pocit, že chtějí nějakým drobným svým způsobem přispět. Jo. A v tomhle směru si fakt myslím, že to je jedno z nejpodstatnějších období posledních stát. Jsem tě změnil, kdyby si měl kouzelnou moc, kouzelný proutek mávnutím za 19 let? No tak zase změn by mohlo být asi mnoho, ale myslím si, že se měla zrušit komunistická strana, mělo se prostě úplně jednat jinak jako s touhletou stranou a popřípadě s lidmi, kteří propagovali a propagují dodnes prostě strašlivé myšlenky komunismu, protože tady je jednoznačné, že prostě se páchaly obrovské zlá v rámci této ideologie a ti, kteří dneska vzpomínají na to, jak se měli dobře, že měli práci a že dostávali byty a tak dál, tak prostě zapomínají na to, že i oni mohli být postiženi tím, že prostě by na ně někdo zrovna v tu dobu ukázal prstem a jenom proto, protože by ani netušili, jak se provinili, tak mohli končit v kriminálech a tak to mnozí lidé odnášeli. A pro mě obrovským zklamáním bylo to, kam Václavové Klausové a Milošové Zemanové tuto společnost zatáhli do nemravných poměrů. Ale v podstatě my máme přímý a nepřímý důkazy o tom, že nejenom teda personálně a myšlenkově, ale i právně prostě KSČM rovná se KSČ. A KSČ je zákonem prohlášena za zločinnou organizaci. Jak je možný, že my máme zločinnou organizaci parlamentu? Tohle mě fakt rozumí. Která komentuje dění, nabízí alternativy, tváří se, že je zastáncem. Ale chápeš to, Igor? Jako já se nedivím Ransdorfovi, Grebeníčkovi, Falmrovi, Filipovi, Práskačovi, že jo? Estebáckýmu, že se smějou. Aby se nesmáli, já bych se taky smál, kdyby byl komunista asi.
Ale já se divím sociálním demokratům, že si nezvedá žaludek z toho, že tady ty verbeži podávají ruku. Zločincům. Ale hlavně ty ODSci. Prostě já se na mě nezlobějí pravičáci, já jsem taky pravičák, ale prostě to bych musel fakt si tu ruku useknout. Nebo hubu uříznout, kdybych si měl tykat s Filipem Falmrem. Jako nejhorší je to, že z toho jakoby není východiska. A není? Proč není? Jako je. Není lidský potenciál? Není kvalita lidská? Ne, absolutně scházejí elity tady toho národu. Tohle je národ bez elit, to je opravdu se podařilo bolševikům, ale bohužel i těm post-bolševikům po roce 89. Právě v tom zlhostejnění a v permanentním přesvědčování, že to vlastně nemá cenu. Já se vůbec nedivím lidem, že po tolika hořkých pilulkách, které vlastně od listopadu 89 museli spolknout, už nikdo naději v politicích nehledá. Kde by se tam měla vzít, kde je tam ta myšlenka, která by vůbec měla představovat nějakou naději anebo nabídku ke spolupráci. Já ji neznám. Vlastně možná největší zklamání pochází z toho, že jsem si myslel, že jakoby i my všichni tady budeme lepší. Ale to je samozřejmě nesmysl, protože ten konec toho starého režimu a budování nějakého nového systému mění pravidla, mění podmínky, mění okolnosti, ale nemění lidi, kteří tady žijou, nebo nás všechny. Takže já nemám žádný velký zklamání za těch 19 let v podstatě. Tak si myslím, že bychom se neměli vzdávat těch ideálů. Jo. Možná iluzí, ano. I když iluze taky občas pomáhá člověku. Ale neměli bychom se nechat otrávit. Jo. Jednou to pomine, dobrý zlý jen mine, jednou každýho trápení mezi zemí nebem nic na věky ne. Jsme na okraji Prahy a v tomto romantickém domku bydlí psychoterapeutka Jitka Vodňanská. Já ji znám z různých meditačních buddhistických kurzů, ale jsme tady proto, že po listopadu 1989 pracovala v lékařské nezávislé vyšetřovací komisi obětí zásahu na národní třídě. Máme na ní různé otázky. Lidi chodili a vypovídali, něco se nahrávalo a něco se přepisovalo. Takže já tady mám svědectví, pravděpodobně dejme tomu takových 60 lidí, tak něco z toho přečtu. Pár. Celý to je velmi dramatický. Nikdy bych nevěřila, že rány obuškem do lidských těl mohou vydávat tak hrozně silný zvuk. Policie vytahovala ty, kteří se skryli v průchodu. Kopali přitom do stařenky. Někdo vedle zvracel krev. V tom okamžiku, kdy jsem stála čelem ke stěně, neuniformovaný příslušník mě velkou silou zasáhl nůžkama do ramene. Fuj, držte huby, vy svině, já vás zabiju. Drželi jsme ruce nahoře a křičeli, máme holé ruce, jsou tady děti. Policisté na ně křičeli, hajzlové, my vás zabijeme, tak tohodle si podej, tu svini, dejte ty ruce dolů. Praskala výloha a sklo se vysypalo, zakopnout znamenalo konec. V té chvíli jsem si uvědomil, jak blízko může být smrt. Před naším domem, před čajovnou, leželo nehybné tělo mladého člověka. Před domem bylo několik příslušníků VB a nikoho k němu nepustili. Mezi auty zůstal přiskřípnut jeden student, myslím, že omřel. Jeden mladý policista v bílé helmě volal, pojďte na něho. Dívka se kolem něj rozběhla na konci uličky a když byla u něho, rozmáchl se nohou a nakepl do rozkroku, až upadla a kňučela jako zvíře. Tak jsem teď jedla asi tak desetinu.
ke jménu Jana Opletala přibyla další oběť totality. Zprávu přinesla agentura Reuters a odvolává se na Východoevropskou informační agenturu. Zde je její informace. Tady je Petr Hůl, Praha, Východoevropská informační agentura. Dnes bylo ve večerních hodinách potvrzeno, že 17. listopadu 1989 mezi 21. a 22. hodinou byl při manifestaci na Národní třídě ubit student Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy Martin Schmid. Svědkyně vypověděla, že viděla, jak několik parašutistů bije Martina Schmida Penderky, až upadl na zem. Poté do něj kopali těžkými botami a tupali po něm, takže jeho obličej byl k nepoznání. Martinu Schmidovi bylo 7. listopadu 20 let. Myslím, že ten mrtvý student Martin Schmid byl klíčová informace v těch prvních dnech. To bylo to, co najednou dalo odvahu vystoupit i lidem, kteří se nejvíc báli v střední třídě a střední generaci hlavně, našim rodičům. Lidem, kteří mlčeli většinu těch 40 let. A najednou si řekli, tak počkat, tady se zabijí děti, tak to už je moc. A volala jsem Ivance Tigridové, že jsou tam mrtví. Protože jsem byla přesvědčená, že jsou tam mrtví. Že ten, jako když tam najížděli transportéry, tam se mohlo stát cokoliv. Třeba někdo, že dostal kolaps a byl ušlapán. Cokoliv. A ten vývoj se valil. To byl detail ve skutečnosti. To není tak, že tím pádem vznikla revoluce. To je hloupost. Student Matematicko-fyzikální fakulty Martin Schmid se na víkend začínající 17. listopadem chystal odjet na Slovensko s kamarádem na zabíjačku. Ale jak se sám vyjadřuje, nakonec zvítězilo vlastenectví nad obžerstvím a on se účastnil manifestace. Cítil, že se smyčka zatahuje na Národní třídě a podařilo se mu zavčasu ještě odejít, než nastalo bití. Je krátce před 18. hodinou neděle a my jsme na kolejích Matematicko-fyzikální fakulty. Tady přede mnou je Martin Schmid, student Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy v Praze. Mohu vám položit několik otázek? Ano. Byl jste v pátek na shromáždění studentů v Praze na Albertově? Ano, a šel jsem potom dál s tím průvodem až do konce. Víte o tom, že se o vás říká, že jste tam byl těžce zraněn a že jste zemřel? To vím, taky poslouchám zprávy. Co říkáte těmto nařčením? No, sáhla na mě smrt. Připouštěli jste, že se může jednat o jiného Martina Schmida, než toho, kterého máte doma? No samozřejmě, ale ať mluví Martin, protože na Matematicko-fyzikální fakultě byl samozřejmě ještě jeden Martin Schmid. Vy jste to věděl, že jste tam jmenovci? No. Já jsem ho znal, jsem byl z ročníku, jsme chodili do hospody, takže jsem to věděl, pochopitelně. Jmenuji Martin Schmid. Já o vás vím, že bydlíte v Berouně, studujete v Praze. Jakou školu? Studuji Matematicko-fyzikální fakultu v Praze. Vy jste se zúčastnil manifestace v Praze? Ne. Nezúčastnil. A co říkáte tomu, že po Praze kolují falešná úmrtní oznámení s vaším jménem? Nejedná se o moji osobu, o někoho jiného, možná o mě ne. Pokud někdo v tomhle to něco rozlouskne, tak se snad někdy něco dozvíme. Zbytek je podle mě úplně zbytečný. Já jsem za těch 20-15 let, než jsem teda odmítl poskytovat rozhovory, poskytl snad 100 rozhovorů nebo prostě desítky, kdy se mě všichni ptali, jak jste se cítili, kdy jste se to dozvěděli, jaký to bylo, proč jste řekl támen 100, ale to je naprosto... A znal jste Dražskou? No tak taky, a tu jsem neznal tedy, takže to je, jakoby jsem se stal trapnou figurkou a přitom to mohl být někdo jiný, Honza Novák, že jo. My jsme v tomhle tom nedůležitý. Jo, důležitá v tom je tahle osoba, s který pravděpodobně nikdo nikdy nic nedostane. Proč vlastně vy jste tu hru na toho Schmida nedohrál? No, ona byla dohrána, ta hra dohrána byla. Rozumíte, teďka už neměli nastoupit další kroky, které tam měly být. Můžete mi přece jenom jako dokumentaristovi říct aspoň něco, nebo mi něco naznačit?
Něco, co ještě nezaznělo. Já vám řeknu jednu věc, že existovala letenka na určité místo, bylo to do Moskvy konkrétně, kde jsem měl cestovat, byl jsem vybaven i financemi, takže bohužel tam jsem už zklamal, to přiznávám, zklamal jsem, neodjel jsem tehdy, možná by byl klid, ale prostě jsem to neudělal, a takže ta uniková cesta byla. Prosím tě, posunul jsem celou pořádkovou jednotku směrem k Mikulanský. Vojáci provádí zátrop Mikulanský na tý provizorní stavbě, tam leží 13. osoby, takže se dostali nahoru. My posunujeme pořádkovou jednotku dopředu za Mikulanskou ulici. Vlastně jsme říkali ty paragáni, protože my jsme viděli ty rudý barety, my jsme nevěděli, co to je, ale vlastně už jsme nějak instinktivně cítili, že to je špatně, když se tam v tu chvíli objevili, oni tam opravdu i slaňovali po nějakých lanech a seskakovali tam z nějakých střech. A já vím, že jak jsem tohle to uviděl, tak jsem viděl, že je zle. A opravdu... Tak oni byli nasazený už 21. srpna 89, to nebylo poprvé, akorát předtím byli v civilu. A byla to teda antiteroristická jednotka, to je nutný říct, odbor zvláštního učení. A tady teda jim dali ty uniformy a ty barety. Tohle je ta slavná ulička Hrůzy. Ve skutečnosti už 20 let se dojímáme záběry z Národní třídy, ale to skutečné bytí nikdy nikdo neviděl. Tam jako jsme měli pocit, že tam to bylo tak drastické, že musel někdo zemřít. Jo, a to, jestli jeden nebo víc lidí, to se objevilo v těch diskuzích velmi rychle, už přes tu noc, tam byly prostě, nikdo se nedal představit, že by se někomu nic nestalo. A velmi podezřelý je případ studentky, která byla prokazatelně na Národní třídě. Podle oficiální verze zemřela druhý den na následky autohavárie. Její tělo bylo spáleno. Podobně záhadné okolnosti se prý objevily kolem masakru na Národní třídě ještě ve dvou případech. Vy chcete říct, takže tady opravdu teďko je vzniká možnost, ještě otevíráte možnost, že byli mrtví studenti a že ten Martin Šmíd byla falešná stopa, která mířila jinam. Já si to myslím, já jsem o tom hluboce přesvědčen, že tam byli přinejmenším vážně zranění lidé, pravděpodobně i mrtví, jejíž úmrtní listy dost možná byly antidatované, takže my to dneska nedohledáme žádné důkazy, proto je to teda jenom hypotéza. A na druhou stranu tím se vysvětluje, proč STV potřebovalo zamaskovat tuto skutečnost, takže svedli pozornost na téma Martin Šmíd, všichni hledali Martina Šmída. Hledali jsme všechny možné, protože já jsem kvůli tomu třeba tady do pankrácké věznice, protože tam bylo podezření, že mohlo být jedno z těch míst, další podezření bylo nakladně, hutích a podobně. Že se říkalo, že se vozili, těla ano, do hutí. Do vysokých pecí že nakladně. Že se to tam rovnou pálí. Ano. A objevilo se něco, to byla fáma. Ano. Pravda, pokud je... já vím, tak ano. Nevěřím tomu, že tam byli mrtví. Nikde se to nepotvrdilo, nikde. Ty moje poznámky jsou samozřejmě velmi neúplné. Já se za to omlouvám, ale tehda byla taková doba, že jsem psala cokoliv, co jsem se dozvěděla, takže tady dávám neověřené zprávy. Nechci dělat paniku dodatečně, ale vlastně to vypovídá o té době a o té atmosféře, ve které jsme žili. A o té bezmoci, kterou jsme cítili, že se vůbec ničeho nemůžeme dopátrat. Já si pamatuju, že jsme sobotu 18. listopadu plánovali, že začneme stávku. A ty naše odhady byly, že tak na fakultě filozofický a na FAMU a na žurnalistice možná 1/3 lidí do toho půjde. Na technice nikdo, na ekonomice nikdo a na fakultách mimo Prahu taky nikdo a že nás tak jako do dvou dnů pozbírají. A to pondělí a ráno, jak tam začali ty telefonáty, ty vzkazy, si to vzpomeň. Když se najednou hlásil, že v Ústí je stávka, v Bratislavě, v Košicích. Já si pamatuju, že potom někdo přišel pondělí, že k večeru, že do stávky jako jdou vojenské vysoké školy. Ježišmarja, tak to byl konec. Co pro tebe znamená, že jsi studentem 17. listopadu?
studenta, který vymyslel stávku. To ještě nikdo neodpáře. Já jsem na to samozřejmě hrdý. Já jsem hrdý, že jsem v té době mohl být studenta, že jsem mohl být aktivním účastníkem té změny, to je jasný. Já jsem strašně ráda za to, co se stalo v tom 89., i když tu svobodu, kterou tenkrát jsme si mysleli, že máme, tak se zjišťuje, že ji neumíme využívat, to je jiná věc, ale třeba to přispělo k dobré věci a já jenom doufám, že stará pověra praví, že kdo byl prohlášen za mrtvého, bude dlouho živ a já svému synovi přeji a jeho dětem co nejdelší krásný, úspěšný život. Mnohým se ta sametová revoluce nelíbí dneska. Říkají, že se mělo tenkrát daleko, jaksi rázněji jsme se měli od té minulosti oddělit, ale to vůbec není o tom, že jsme tenkrát měli nějak proti těm komunistům zakročit na těch ulicích. To skutečně o tom není, protože to vyrovnání se s minulostí, to můžeme udělat pořád a budeme ho muset jednou udělat, protože ten problém je, proč jsme ho neudělali hned v tom roce 89. Ten přece byl na bílé dni, totiž, že v tom tady 90% národa jela s tím režimem. Nějak. Dobrý den, pane Pinharte, jenom využiju příležitosti. Jediná otázka. Proč mají lidi rádi spiklenecké teorie? Vy víte, k čemu váže naše natáčení. Vy budete, vy, filmaři, novináři, desítky, stovky budete rekonstruovat děje, jak to bylo, a pak znovu a znovu budeme zaskočeni tím, jak lidé vlastně chtějí slyšet něco úplně jiného. A proč chtějí slyšet něco jiného? Protože si chtějí potvrdit ten postoj, zůstaneme doma, mámo, dobře, že jsme tam tenkrát nešli, nebudem těm idiotům tam dělat divadýlko, všecko to měli dávno domluveno. A to nejde o to, o nějaký jenom velký historický události. To je prostě životní postoj. Všecko je domluveno a nemá cenu se do toho montovat. Nesouhlasíte s polistopadovým vývojem? Ne, v žádném případě nesouhlasím. Já říkám otevřeně, kdybych věděl, jak to půjde, tak jako voják si střelím kulku do hlavy. To, bohužel to je taková je situace. Mně to přijde jako naprosto neuvěřitelný příběh. Myslím, že věnujeme příliš pozornosti údajnému mrtvému studentu Šmídovi, alias Živčákovi. Namísto, abychom se věnovali těm reálným jménům, těch reálných mrtvých, za které může komunistický režim během více než 40 let své existence. I po 20 letech zůstává zásah na národní třídě obestřen jistým tajemstvím. Ale zdá se, že hlavní silou našeho převratu byla skutečně vůle a odhodlání většiny z nás ukončit onen nelidský a ponižující komunistický režim. Třeba i s pomocí fámy o mrtvém studentovi, který se nikdy nenarodil. Za každou vášní na vodě kruh, láska jak znáší hořký je druh života mu. Má krásná představu, železo kuli, dřív než byš hnout přestalo, ať za každou vášní na vodě kruh. Láska jak znáši, hořký je druh.